A pak. Šárko, Aha. kde pak jsi byla? Říkala jsi, že nepřijdeš do školy a tak se stalo. V Saudské Arábii, tam žijou samý sobové a já tam jsem do jedné dny. Jela jsem tam se sobkou, sobící babičkou, sobící mámou a sobícím tátou. No, co to zase je? Ahoj, Šárko, pány. Šárko, jsi tak nevychovaná. Ukaži mi si spadnout. Jsi hnusná na každýho. A všechny odklosené. Stejně by s tebou nikdy nechodil. Chceš říct proč? Protože jsi taková kráva vynašená zlá. Jsi všechny odklosené. Jenže já bych se do tebe nikdy nezabral. Jo? Takže si to dej k srdci a aby to už se o to nepokoušela. Tak. Šárko? Šárko, vstávej. Šárko, ty Šárka, víš to? Já jsem Líza. Je ti dobře?